Takže já bych vás chtěl seznámit s termínem Web 3. Není to úplně unifikovaný termín, já jsem kolem toho dlouho kroužil, co to vlastně znamená. Možná, ačkoliv vám termín Web 3 úplně nic neříká jako přesně, co to je, tak asi ho budete mít spojený s kryptom, jako slovo spojené s kryptoměnama, což možná vyvolá další asociace, jako je kriminální činnost, gambling, divný opice a JPEGy. No, tak bych vás chtěl trochu jako seznámit a přesvědčit, že to není jenom o tomhle a je to jako zajímavý svět. Z jaký pozice k vám mluvím? Jmenuji se Ondra Chaloupka, pracoval jsem dlouho jako Java vývojář na Wi-Fi aplikačním serveru Red Hatu. Minule jsem tady, no, když jsem tady byl před 3 roky, tak jsem tady měl přednášku o dvoufázovém komitu, tak to tady nějak nesetkalo se tady s moc velkým nadšení, tak jsem si řekl, že to jako změním a zkusím něco zajímavějšího, tak jsem dal výpověď a 2 roky teďka. Vlastně měsíc potom, co jsem se vrátil z JPON Space, jsem už nastupoval do nové práce a můžu se teď teda titulovat jako Web3 vývojář. Pracuji na protokolu nebo ve společnosti Marinade Finance, dělá liquid staking na blockchainu Solana. A když se teda vrátím k tomu Web3, tak nějak jako název napovídá, tak je to nějaký třetí, je tam nějaká trojka, je to nějaký třetí verze něčeho. Takže to v nějakém historickém kontextu máme tady něco jako na základě internet, nějaký přenosový možnost přenosu dat a nad tím se prostě stavějí aplikace. Web 1.0 se označuje něco jako read-only web, kde byly prostě jenom stránky, člověk se připojil, přečet si, nemohl s tím nějak zvlášť integrovat. Dneska vlastně fungujeme v nějaké fázi, kterým říkáme Web 2.0. Můžeme, vlastně většina obsahu na internetu je vytvořena uživateli, nahrávání fotek a tak dále. Má to trochu, nebo ten jakoby problém, řekněme, nebo to co potom ten Web 3.0 dále adresuje, je to, že je to dost centralizovaný. Všechno je prostě nahraný někde ve vlastnictví velkých společností. Všechno je uzavřený v silech, kdy vlastně ta společnost vlastně jak data, ale vlastně i uživatelské identity, nějaký patterny toho, jak se tam chováme. Jediný, kdo vlastně k tomu mají přístup, jsou oni jediní to jako monetizujou. Takže myšlenka Webu 3.0, který už vlastně je tady jako delší dobu, 1999, to nějakým způsobem jako začal, no, vydefinoval Tim Berners-Lee jakožto zakladatel webu obecně. A potom to převzala právě komunita kolem Ethereum a vlastně blockchainu, protože ten ethos, který tam vlastně v tom základu, v tom Web 3 je, vlastně jako funguje nebo se tam vydefinoval, tak vlastně s těma kryptoměnama dosti souvisí. A nebo se vlastně úplně jako prolíná a je tam. Takže Web 3 by měl být decentralizovaný, neměl by být závislý jenom na těch jednotlivých prostě silech. Měl by být volně přístupný pro kohokoliv a vlastně zaměřený na uživatele, že uživatel se rozhoduje, co udělá s datama, jakým způsobem s nima bude nakládat. A tak. Takže vlastně, když se vrátím k tomu blockchainu, tak dneska vlastně tady na tom základu vlastně už docela vznikla jako docela velký ekosystém věcí, které kolem toho se rozvinuly. Blockchain v tomhle tom vlastně postavil různý, řekněme, alternativy k tomu, jak dneska jako ty aplikace fungují. Na druhou stranu třeba sám ten Tim Berners-Lee vyvíjí úplně jiný projekt, který není závislý na blockchainu, ale jako ten blockchainový svět v tomhle docela napřed ve smyslu je v tom investovaný docela dost peněz a dost věcí se kolem toho jako vyvíjí. Takže když teď už je vám asi všem jasný, jako jaký je rozdíl mezi webem 2.0 a webem 3.0, přesně jednička. No, vrátím se k něčemu, jako nějak, zkusím to nějak vysvětlit. Nějak blíž. Mám tady, vzal jsem si nějaký jako
takový jako buzzwordy kolem toho, co se kolem blockchainu motá, když a vlastně se budu soustředit na to, jak je chápan vlastně svět blockchainu, to jsou v rámci nějakého nervního obrázku. Takže máme tady nějakou základní vrstvu blockchainu, který vlastně je to public databáze, je důležitý, že je public, to znamená, je možný k ní přistupovat. Jakýkoliv entity, který nad ní něco chtějí stavět, tak můžou ty data číst a nějakým způsobem mezi sebou komunikovat, vyměňovat si ty věci. Nad tím se můžou stavět nějaký další protokoly, tak aby se ty entity domluvily. A v rámci toho se potom k tomu vlastně přidružují vlastně v té decentralizace všechny možné další use cases, které se můžou používat. Ať je to decentralizovaná identita, kdy člověk prostě může si tu informace o sobě dávat jenom tomu, komu chce odebírat a má to jako pod svou správou. Ať jsou to NFTčka v tomhle případě spíš jako nějaký design pattern nějakého vlastnictví, nějaký jako hodnoty na virtuálně, respektive obsahu, ať je to video, audio, cokoliv, tak já můžu prostě to sdílet, nemusím to, můžu to vrátit, ten věc, můžu to někomu vlastně monetizovat, to svoje dílo jakýmkoliv způsobem chci. DeFi jako decentralizované finance, kdy můžu využívat nějakou jako peer-to-peer síť, půjčky, trading a tak dále. Real-world assets ve smyslu nějakého toho, jak může že komunikovat ten virtuální svět jako s reálným světem, koupě nemovitostí nebo prostě Adidas bot. Stejně tak se to přesouvá, jakoby ta idea vlastně tady to, tu decentralizaci dát jako do gamingu nebo do zábavy. A aby prostě v nějaký multiverzi nebo tak ve smyslu třeba dneska je populární, řekněme Roblox, ale zase to všechno jsou to věci, které jsou hodně vlastně monolitické, všechno se tam vlastně děje uvnitř, není tam žádná možnost jakoby inovace, spojení těch věcí. Anebo jako DAO, jako decentralizovaná autonomní organizace, to znamená vůbec i jakoby způsob, jak se vlastně řídí firmy, jak se řídí vlastně, jak mezi sebou lidi spolupracují. Takže to jakoby, jsou tady jako hromada různých nápadů a věcí, nebo nápadů, řekněme, různých jako iniciativ, které vlastně fungují kolem toho jakoby základní vrstvy blockchainu a vlastně přináší nějaký use case a možnost decentralizace a nějaký jako, řeknu, svobody. Tady mám k tomu jakoby z těch jako use case a doufám, že to bude vidět. Já vám tady je teď vlastně jakoby stav blockchainu. To je vlastně jako teď nějaký jako víc ten poslední slide jako trochu víc technický, jak je vlastně dneska ten stav jako vypadá a jak se ty věci jako staví, kde vlastně jsme a co už vlastně, když člověk do toho světa Web3 nebo vůbec jako věcí kolem jako blockchainu stoupí. Řeknu takhle, já jsem vlastně neřekl to, že nejsem Bitcoin maxi, jsem přicházím ze světa jako altcoinu, to znamená platformy jako je Ethereum, takže tady vlastně jsou chytrý smart kontrakty a vlastně ty věci, ty firmy vlastně staví nějaký v tom ekosystému jakoby nad tím další užitný aplikace. Takže jakoby to, jakoby kde jsme, tak je to my máme nějaký ten public ledger, to znamená veřejnou databázi, kterou je přístupná komukoliv a můžou se nám sdílet informace. Pod tím je vlastně nějaká vrstva smart kontraktů, který udržují konzistentní stav a vlastně nad těma datama můžou nějakým způsobem pracovat. A k tomu se vlastně připojují další vrstvy a krabičky. Jako vrstva nějakých dat, jako jsou nějakých jako patternů, jako jsou právě NFTčka, tokeny a tak dále, jako stavební kameny, ze kterých potom vycházejí nějaký primitiva kolem půjček, můžou nějaký grafový prostě primitiva pro sociální sítě a tak dále. Je tam potřeba vždycky nějaký jako rychlej, nějaký relaying vlastně dat, tak aby se ty data mezi těma jednotlivými, ať už blockchainama nebo vůbec jako datama přinášely. Takže to tam je. A potom jsou tam jako poslední dvě vrstvy. Máme to, jak to funguje nějaký jakoby uživatel, vlastně private keys, aby každý uživatel měl, aby se poznalo, kdo je kdo a jakým způsobem vlastně si ten člověk tu svoji identitu manažuje a následně teda se nad tím už staví aplikace. Třeba ve firmě, ve které pracuji, kdy vlastně nad tímhletím všem vlastně
nějaký možnost pro lidi, jako řekněme liquid staking, půjčování a pro vydělávání. No, tak tím končím, takže Web3 to the moon. Když byste měli jakýkoliv dotazy, tak... Co je v té databáze, ty veřejný, jako tak nějak obecně? Tam je jako celkově cokoliv. Tam máš... Příklad, tak taky... je tam třeba je tam prostě trading data všech různých tokenů, který můžeš vyměňovat a prodávat Bitcoin za Ethereum. My tam máme data ohledně toho, jak validátoři třeba na Soleně nebo kdekoliv fungují, který prostě čerpáme, nějakým způsobem vidíme, kdo jak funguje. Někdo se na to může napojit z těch našich informací, pak dál jakoby se vytváří svoji aplikaci. A je decentralizovaně uložený? Je to jako prostě jako blockchainový svět, jako Bitcoin. Prostě je to decentralizovaná síť, kde prostě jsou... Každý ten blockchain má trošku jiný množství validátorů, ale třeba Bitcoin má 10 000 nebo kolik, Ethereum 4, Solana 2,5, tak. Ano, ano. Složitá otázka. Na to nedokážu takhle fakt rychle odpovědět. Takže potom se o tom můžeme jako promluvit. Je to, každá ta síť funguje trochu jinak, má různý jakoby specifika. Prostě třeba blockchainoví mineři dneska dělají tak, že prostě těžejí z energie, prostě se snaží být co nejblíž u zdroje z obnovitelných energií. Třeba ten z blockchain, na kterém pracuji já, Solana, ten zase jako se snaží být jakoby docela jako, že tam je sice víc nodů, ale vlastně netěže, jenom prostě mezi sebou nějak komunikují. No, jako trošku složitější.